Nazdar lidi. Nazdar. Zdravíme vás z Liberce, jsme před Tip Sport arénou na parkovišti. Na horním parkovišti. Na horním parkovišti. Je to tady takový lepší než ta betonová plocha dole, takže budeme tady nahoře. Za náma je ještět, který je v Bracích. Trošku když zima. Když se otočíme, tak tady máme po pravé straně tu Tip Sport arénu a dole je parkoviště pro autáky. Tak když se ještě otočíme trošku, a tady na tom place budeme hrát a budeme se tady, na vás těšit. Pak tady budeme hrozně pařit. Takže 28.6. se těšíme a čau. Čau. Na divokej let do neznáma, vzhůru nohama, je všechno mezi náma.